Ale samozřejmě blahopřeji, protože Kladno si dneska 100% zasloužilo. My jsme se připravovali důkladně na ten zápas a bohužel v 7 minutě jsme dostali takový laciný gól a celé se nám to zhroutilo. Za 5 jsme dostali druhý a hráči byli nervózní, hráči byli z toho pokakaní, takže bohužel, ale těm věci stížovat výkon samozřejmě Kladno hralo velice dobře a bohužel nezvládli jsme to a jedeme z prázdna. Tak my jsme chtěli oproti ostatním utkáním teď zahájit ten vstup do první třetiny jako dobrým pohybem a aby jsme měli agresivní forček, myslím, že pohyb jsme měli dobrý. Určitě pan Režan má pravdu v tom, že jsme dali první gol, který byl trošku náhodnější, ale to nás pak nakoplo a vydrželi jsme vlastně v tom tempu, kde jsme získali třígolový náskok. Jsme si se trošku polevili, ale myslím si, že dneska jsme předvedli celkem koncentrovaný výkon a jsme rádi za 3 body.